Takže zdravím vás lidi, znova na hlas z Vojkovice. Víte sami, máme tu další party. Dnes 29.11. Daisy D. Technotronic, takže lidi, party je tady! Dámy a pánové, zůžte si klobouky, zůžte si co nejlepší místo. Legendární formace Technotronic, právní zakladatelky této skupiny, kvačka Daisy D. A doufám, že ho pořádně přivítáte. A že si tento meridian, který bude trvat nějakých 40 minut, pořádně užijete. Dámy a pánové, přivítejte potleskem. No. Já tady vážení, Mejdan jako zesina pro všechny melodiky, já to miluju tady tu muziku. Jdeme na to, je tady Daisy D! Kamarád Carlos, takže Carlos, odkud jsi a... Brno. Ano, děkujeme, a co tě sem přivedlo? Brno. A tak, Carlos, no tak, nedělí krávu, máš hezký tričko, no, mamka tě vystrojila, no, tak za kým teďka střel, no, řekni nám to. Za kamaráda na Brno. Takže prosím vás, jsem Pražok. Dobrý den, Zarec. Odkud jste a co vás Senka přivádí? Odkud jsem? Trochu z Rumunska, ze Slovenska a tady z Moravy. Na pohodu. Na pohodu. A co vás Senka přivádí? Mik. Jsme stále na baru, na Oáze Vojkovice, tady jsou naše krásné barmanky, barman, ten už tak krásný sice není a to nevadí. Ano, víte, krásný, jo. Dnes jsme vám ukazovali tanečnice, dneska vám ukazujeme barmanky. A, mě Senka přivedla urna, protože zapíjí svoji pohřební ústav. Těším se, až to tady rozproudí. Technotronic, vole, strašný masakr, že na to jsme tady vlastně všichni. To bude to nejlepší večer, co se tady mohlo stát. Omlouvám se za svoji indispozici, jelikož moje několik leté promile v mým těle udělalo své. Omlouvám se za to. My samozřejmě omluvíme, že jo? Divák, který se na nás bude koukat, tak to samozřejmě pochopí. Já to doufám. Doufám, že náctiletá duše nebude věřit tomu, co vidí, ale řekne si, ano, tenhle člověk to myslí vážně o tenhle party, protože ho naučilo tancovat to, co uvidíme přesně o půlnoci, si myslím. Jsme tady, kdo tady není, velká chyba, takže... Takže...
anketu, odkud jste a co vás Senka přivádí? Tak jsem z Jákovic a co nás sem přivádí, tak co pro diskotéka? To bysme mohli udělat rozhovor, ne někdy? To bysme třeba mohli, já vím, že už byl jeden rozhovor a to nevadí jako... Nebojte, ano, výměna stráží, výborně. A tady máme naši koumou tanečnici, ano. Popisovat to nebudu, neboť to sami vidíte. To je naše druhá go-go tanečnice. Naši první go-go tanečnici už jste viděli, takže máme jich tady víc. Máme jich tady víc. Tak, my pokračujeme na turné.